Dej balón do ruky. Počoka, vole. Co tam dělá pak? Ne! Co je? A já jdu do prdele. Vesí balón. A já tak co to dělá? Nemáte jedno, který balón? Volali jenom ho kopru. Ale neví oni. No tak on dělá 40. Ale v pohodě. Stůj, Korpi! Tak já jsem na něho moc rychlý. 40, tak to je 30. Tak on je pomalu na hřebu. Kura. Ale tak to je hrozně brávno. Já tady mám balón. Já jsem mu důby. Vy to potřebujete všichni, proč ti vyběhali z místku? Balón, počkej na něho. Ten ho táhne za sebou. Počkej, balón, vole. Takže 20, pánové, oba dva, jste ve dvojici. To ten zobral pryč. Kurva!